zavádzame modernú vyučovaciu koncepciu Service Learning, ktorá prepája svet učební a svet organizácií. Zřídili jsme dobrovolnické centrum, protože věříme, že občanská angažovanost a dobrovolnictví patří nejen ke studentskému životu. Naši studenti se v praxi podílí na sběru dat v terénu a mohou se účastnit v celých týmech i studentských grantových soutěží. Studenti mají možnost dlouhodobých zahraničních praxí, účastnit se humanitárních aktivit, rozvojových programů a navíc si vyzkoušet sociální práci v mezinárodním kontextu. Pozornost je věnována sociální práci s rodinami v obtížných životních situacích. Zkoumáme migraci a její dopady na přijímající země, vysílající země, na migranty samotné. Čemu se tady na katedře věnujeme a co studentům můžeme nabídnout, je určitě oblast spirituality. Náš tým se specializuje hlavně na humanitární pomoc, to znamená na etiku jejího poskytování, na všechny nové výzvy a trendy, které se snažíme sledovat, a zejména na pomoc v konfliktech.